Fotografování a pořizování audiovizuálního záznamu je přísně zakázáno. Porušení pod pokutou 5 panáků. Mysleli si, že se budou připravovat již od září. Jenže činy jsou jiné. Já vlastně nemám náboj. Jak to držíš, ty opice? No ty vole! Vybraných maturantů jsme se zeptali, proč jste se ještě nezačali učit na maturitu? Na co? Já už se učím. Však mám 3 pokusy. Já se opravdu chci učit. A vždycky, když sáhnu na knížku, někdo přijde. Páro, tak startuj to už, ne? Jdem hrát, pojď. Jdeme v obálek? Čekáme. Půjdeme si spolu? Jdeme film? No pojď.